Kapitola 10, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Budeme pokračovat v řadě, ale tady se dívám na Matýska a on nás znova upozorňuje, abychom si dali pozor na to, že můžeme mít řadu od nejmenšího do největšího a od největšího do nejmenšího, čili v zestupně 0, 1, 2, 3.

10. Takže tady to bylo od nejmenšího do největšího. Musí další. 9 7, kde pak? Tady za sebou 9 7 nemám, ale tady mám 9 7. Takže je to od většího k menšímu, mezi je osmička, 8, a na začátku musí být 10. Ta je větší než 9. 10 9 8 7. To byl tady ta část. Jedeme dál. Dvě, čtyři. Takhle za sebou je to tady. Takže je to ze stupně od menšího k většímu, takže o jednu menší je jedna. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Takže tady je to takhle. No a ještě jedno si uděláme společně. Osm, sedm, čtyři. Osm, sedm, čtyři. Takže tady chybí mezi o jednu menší je 6 a ještě o jednu 5 a krásně nám to vyjde na čtyřku. Rozumíte? Dokážete to? Já si myslím, že ano.